To bude dělat zase. Máš asi tam jednu pasku, druhou pasku a tak si to hodil na hubu a klepala, že umítej na čumé, na tlamičku. Víš, co tam mluví? Ryba tam plave, Bobby. Jo, tak to jo, tak to co tam? Ale on si taky máchal ksicht. Já Oni to jo. Jo, už ji nazví, hele. Už ji nazví. Hele, už ji drží. Dídej to hodil, nevím proč. Ona je totiž mrtvá. Aha, už ji vycela. No. Už ji držela, on toho se spadla. Když zde do huby a chtějí sama, ta urna je těžká. Není tam, že to je urousané a... On tam udělal by měl zítra, víš? Aby nesmrděl.